Dobrý den, říkám si Aslanex a zajímám se o pražskou hromadnou dopravu. Zaujala mě i problematika taxikářů a zdá se mi, že mám trochu jiný názor než ostatní. V tomto videu si tedy pokusím vysvětlit, o co jde. Neočekávejte prosím žádné super efekty, tentokrát bude jenom já mluvit. V posledních týdnech se mnoho taxikářů účastnilo protestů proti aplikaci Uber. Nejprve se snažili upozornit na svůj problém například primátorku Adrianu Krnáčovou, která jim na to ovšem odvětila, že mají smůlu. Došlo to tak daleko, že se taxikáři uskupili na letišti Praha a na auta Uberu lepili samolepky, že je to nelegální. Prahu tím tak docela strapnili před nic netušícími turisty. Ani to nepomohlo, takže v pondělí 2. září organizují protestní jízdu, při které mají v plánu zablokovat auty příjezd na letiště. Takže další strapnění. Mezitím se na internetu zdvihla vlna odporu vůči taxikářským praktikám. Například lidé upozorňují, že svým chováním taxikáři dělají Uberu reklamu. Ano, proti tomu nemůžu nic namítat. Marketingově se to taxikářům moc prodávat nedaří. Ale kde je ten problém? Mám obavu, že si většina lidí neuvědomuje, vůči čemu vlastně taxikáři protestují. Dojdu k tomu postupně přes některé mylně udávané skutečnosti. Za prvé, taxikáři kradou. Ano, na tom něco je. Existuje jistá skupina taxikářů, která okrádá turisty. Stojí obvykle v centru města, mimo vyhrazená místa pro taxikáře, a nebo třeba u hlavního nádraží. Hodně se o tom dozvíte v pořadu Praha versus Prachy na streamu, takže pokud vás tato problematika zajímá, doporučuji zhlédnout. Ti taxikáři jsou si schopní naúčtovat o několik set korun více, než je maximální sazba daná magistrátem, což je 28 korun na kilometr. Takové chování je pochopitelně podvod. Pokud policie narazí na nějakého taxikáře, který si účtuje víc, hrozí mu vysoké pokuty nebo i sebrání licence. Akorát mají bohužel často silné právní zázemí a dokážou se těm pokutám vyhnout. Taky je těžké v centru odchytit nebo jim potom dokázat, že si naúčtovali víc. Každopádně jsou to podvodníci. Na tom se těžko neshodneme. Pak jsou tu ale ti ostatní taxikáři. Jezdí podle taxametru za 20 až 28 na kilometr, jak si určí, podle zákona. Ale uvědomme si, že to, že ty poctiví aktivně neupozorní na ty nepoctivé, není nic zas tak zvláštního. Když bude jedna restaurace prodávat příplatky a účtovat 150 korun za pivo, a druhá bude poctivá a účtovat 30 korun za pivo, logicky ta první podvádí. Ale pravděpodobně ta poctivá nebude moc protestovat, to je věcí zákazníka, aby se to zkontroloval. Sice bude ta podvodná snižovat pověst restaurací ve městě, ale to není moc úkolem těch ostatních restaurací, aby to řešili. Je úkolem policie nebo finanční správy nebo magistrátu, aby zkoumali, jak se tomu dá zabránit. Samozřejmě není v jejich silách řešit všechny, ale kdyby se to dělo často a na jednom místě, určitě by se to řešilo. Tak já nevím, proč se taxikáři v Pařížské nebo na Václavském náměstí neřeší. Ale ptejme se hlavně magistrátu, ne taxikářů. Druhá věc. Uber je moderní aplikace a taxikáři nechtějí nové trendy. Tak o to tu prosím nejde. Většina taxikářů jezdí přes dispečing. To je v podstatě předchůdce aplikace a nikdo proti tomu neprotestuje. Ale hlavně, ty taxikáři už většinou mají aplikace. Když vynechám moderní taxislužby, jako TikTok nebo Liftago, tak aplikaci má i naprosto tradiční dispečing AAA Radiotaxi. Najděte si to na Google Play nebo webu AAA. A jejich cena přes aplikaci je prosím 21,90 za kilometr. Za obyčejný Uber zaplatíte asi 18 za kilometr, což není tak velký rozdíl. Ale jak říkám, taxikáři proti aplikaci neprotestují. Naopak často už nějakou mají. A teď ta třetí věc. Uber je nelegální. Existuje zákon o silniční dopravě, který řeší provozování taxislužby. V něm mimo jiné stojí, že každý taxikář musí mít taxikářskou licenci, kterou mu udělí město, ve kterém chce jezdit. A budete se divit, ale AAA taxi, i City taxi, i TikTok, i Modrý anděl, i nejlevnější taxi.cz, i Profi taxi, i moderní aplikace Liftago mají řidiče s taxikářskou licencí. Přesně podle zákona. A pak se tady objeví služba Uber, která řidičům taxikářskou licenci nedává. Uber tvrdí, že pouze zprostředkovává spolujízdu. Takové služby už v Česku byly. Například Jízdomat, minulý rok koupený firmou BlaBlaCar. Taková služba funguje na principu, že vyjedete na výlet a nabídnete své prázdné místo spolujezdci, který vám pak za to zaplatí. Ale velká část řidičů Uberu jezdí jen po městě se záměrem, aby rozvážela zákazníky. V aplikaci prostě vidí, že má někdo zájem jet od někud někam a tak ho tam prostě dovezou. Tím vozením se řidiči živí. A této službě, kterou provozují, se v češtině říká taxi. Taxislužba. A na každého takového řidiče se vztahují zákony ohledně taxikářské licence. I na řidiče služby Uber.
Nejedná se o žádnou spolujízdu, když se tím ten řidič živí. To je prostě taxislužba. Je teda otázka, jestli je nelegální samotná služba Uber, která jízdy jen zprostředkovává. V některých evropských městech se jí snaží zakázat, mimo jiné i v Brně. Tak nevím, nejsem právník. Ale je jisté, že nelegální službu provozují minimálně ti řidiči, kteří převážejí cestující a přesto se neoznačují za taxislužbu. A teď jsme u toho. Taxikáři protestují právě proti těmto řidičům. Ti poctiví taxikáři, kteří všichni mají licenci, protestují proti těm, kteří licenci nemají. Je to něco, jako kdyby restaurace protestovala, že jejich konkurent nemá EET. Bez ohledu na to, jestli je EET dobré nebo špatné, nebylo by fér, kdyby jedna restaurace EET měla a druhá neměla. A kdyby ta z EET protestovala proti té bez EET, bylo by to naprosto v pořádku. V tomto případě by také pravděpodobně přišla finanční správa a tu bez EET tvrdě potrestala. Jenže v případě taxikářů to nikdo neřeší. Oni upozornili, že pod aplikací Uber jezdí řidiči bez licence. A všichni na to odpověděli, že jsou neschopní a podvádějí a brání se inovacím a že mají smůlu. Tak protestovali víc, aby si toho někdo všiml a začal to řešit. Stejně jako protestují učitelé, že mají nízké platy, teď protestují taxikáři, že tu mají nelegální konkurenci, kterou nikdo neřeší. Nepřijde mi tedy hezké, když jim na to jen odvětíme, že oni kradou. Ano, menší část taxikářů krade, ale tak to řešme a nenadávejme za to těm poctivým. Stejně tak jim nenadávejme, že si neumí vytvořit aplikaci, protože to není pravda. Většina jich aplikaci má. A v poslední řadě řešme to, že si stěžují, že tady někdo systematicky porušuje zákon. Moderní službu Uber lze provozovat legálně. Liftago funguje zhruba na principu Uber, tedy jakoby svobodně. Ale stále řidiči Liftaga mají licence podle zákona. Uber je nemá. Nakonec snažme se modernizovat zákony, aby bylo taxikaření jednodušší a mohlo se zlevnit. Ale modernizujme zákony, nesabotujme je. Kdyby nikdo nedodržoval zákony, k čemu by potom byly? V právním státě přece nechceme dopustit, aby třeba třetina podnikatelů v nějakém oboru jela mimo zákon. Uber nás upozornil na zastaralost taxikářských zákonů. Buďme mu za to vděční. Ale je nelegální. Uber je nelegální. Je naprosto logické a správné, že legální taxikáři proti tomuto protestují.